Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector. Dneska si otevřeme jeden box nových SPX 2021-2022. SPX již dávno nejsou sérií, kde máte spoustu balíčků a spoustu krásných řadových karet. A krásné řadové karty zůstaly, ale vidíte je velice ojedinile. Série nabízí 4 balíčky po jedné kartě, ano, pouze jedna karta v každém balíčku. Je to zajímavý styl balení, ale už je to tak několikátým rokem a zase bych se opakoval stejně jako u posledního ročníku. Co tam můžeme najít? A největším lákadlem jsou samozřejmě nováčci, podpisy. Z těch 4 karet by měly být 2 buď podepsané nebo memorabilia karty. My budeme doufat ten podpis a dále tam je spoustu krásných insertů jako SPX Finite, jsou teďka takové dosti vyřezávané, shadowboxy a podobně. Dosti si hrajou s tím vlastně vzhledem a s plastovými materiály. Trošku tím trpí kvalita karet, kde už jsme si pomalu začali zase zvykat na to, že nové produkty jsou v dobrém stavu. Tady jsem viděl už pár horších, tak uvidíme, jak to bude u nás. A samozřejmě ročník 2022 a těch nováčků je tam spoustu od Zigrase, McTavishe, přes Zajdra s Raymondem a až ke Colu Caulfieldovi, spoustu brankářů, Swayman Knight, Ukopeka Lukonen a podobně. Opět jsme vzali jeden box na ukázku, ale vzali jsme taky jeden box pro vás do soutěže na duben. A to si řekneme na konci, teď se jdeme podívat na samotný break. Tak, jdem se na to mrknout. Moc velká očekávání nemám. Tak třeba budu aspoň trochu nadšený, ale zatím, co jsem viděl, žádná slova karty jako krásné, ale obsah mi přijde slabší. Tak, 4 balíčky. Mrknem na to. První karta. Je roky autograf. Roky autograf jersey Mason McTavish. Tak teď už jsem spokojený. První balíček, první karta. Rožky jsou malinko bílé. Ten stav asi jsem viděl v celé sérii. Bude trošičku horší vzhledem k tomu stylu těch karet, ale tohle je jako furt dobrý a nádherná karta. Mason McTavish, podpis do 175 roky autograf. Jersey dokonce vypadá, že tříbarevná. Paráda, paráda, hnedka první balíček. Takže máme splněno a teď si můžeme užít ty 3 další karty, které tam budou. Viděl jsem i balíčky po dvou kartách, tady to vypadá na SPX Finite. A je na nich obránce Buffalo. A je na nich obránce Bostonu, já vždycky nevím, jak to správně přečíst. Ekken. Ještě jsem ho neviděl hrát, takže jsem neslyšel ani zámořský komentátor jeho jméno říkat, takže Ekken, je tomu. Tohle to jde lépe vidět, co zajímavé na mě osobně až takový dojem neudělali. To podle mě dosti silné, taková zvláštní karta, ale proč ne? Viděl jsem, že zatím se hodně líbí. Tak. Pak máme kartu SPX Radiance FX a na ní je Johnny Goodrow. Ten stav je taky po těch hranách. Je to úplně malinko, ale už jsem si začínal zvykat na Upper Deck, že se vrátili ke 100% kartám. Věřím, že tady výroba těchto karet bude docela dost náročná. Těch plastů a ohřezů, takže to dostává zabrat. Johnny Goodrow, je to takový
že ten Junitečka a i Matthewtkaček docela často taháme ještě za Calgary právě, že je to 21-22. Kdyby hrál furt v Calgary, tak karta je samozřejmě lepší. A poslední by měla být teda memorabilie nebo další podpis. A hezky, hezky, no tak to máme hodně dobrý box. Extravagant Materials, Austin Matthews, tyhle taky nejsou, vidím vlastně poprvé. Extravagant Materials, Austin Matthews, v prvním stavu, paráda. Austin Matthews a Mason McTavish, myslím si, že můžeme být hodně spokojení. Je to vlastně taková reklama na SPX 21-22. Tento box budeme rozdávat v dubnu mezi naše odběratele, takže sledujte podmínky soutěže, to je jednoduché, stačí odběratelem a sledovat videa. A aktuálně můžete stále až do 10. dubna soutěžit. A tenhle box Series 2 Hubby, Predic Series 2, takže velká spokojenost. Jak jsem se bál, tak to dopadlo dobře. Jak jsem se série bál a vzal jsem jenom jeden box, tak se zadařilo a povedly se hned dvě velmi dobré karty, podle mě. I ta Extravagant Matthews je velice slušná trefa, nicméně podpis Rocky Auto Jersey Mason McTavisha je velký hit a mám z něj velkou radost. Karty se objeví u nás na webu, ještě uvidíme, samozřejmě půjdou do aukcí, uvidíme, jestli začneme u všech na 25 korunách, nebo třeba McTavisha dáme dráž, ale myslím si, že zájem bude takový, že si můžeme dovolit začít na 25 korunách. Najdete je v sekci tržiště a může vlastně přihazovat každý, kdo je registrovaný. A registrace je zdarma. Jak jsem zmínil, a mám pro vás i tuhle novinku, že budeme soutěžit, ale až v dubnu o tenhle box SPX. Přijde mi to právě vzhledem k tomu, že vyšlo spoustu nových produktů. Hlavně SP Signature, který je velice populární a myslím si, že na to právě SPX trošku trpí. Vzhledem k tomu, že je to i dost riskantní box, tak mi to přišlo, ale jako dobrá cena pro vás, že si to můžete vyhrát, nemusíte dávat 3000 za takový box, to jsou 4 karty a nemusí se podařit, ale podařit se také mohou, jak jste mohli vidět u nás, takže tenhle box budete moci vyhrát v dubnu, stačí být odběratelem, ale my máme ještě březen a budeme soutěžíme o Upper Deck Series 2 v obě variantě, kde je 6 Young Guns, jména stejná, víceméně jako v těch SPX, Cofield a Ziggler jsou v první, ale tady Morris Zider, Lucas Raymond a tak dále. A stačí právě být odběratelem a odpovídat na dotazy u videa, stačí odpovědět na jeden dotaz, máte jeden hlas, pokud odpovíte na 10 videí, v březnu máte 10 hlasů. A jaké ty dotazy jsou většinou velice jednoduché, není to žádná složitá otázka. A jaká bude dneska, to vám ukážu teďka na obrazovce. Tak já se budu těšit na vaše odpovědi, budu se těšit na aukce na webu, sám jsem zvědavý. A budu se na vás těšit i u dalších videí. Mějte se krásně. Ahoj.